14 hodin je jedna minuta, takže budem zdržovat. Já jsem tady překvapen, co vás tady je. Já jsem prorokoval, že tady bude polovina lidí skrz hudky. Teď vidím, že ta skeptická témata jsou samozřejmě náležitější. To je taky jasná věc. Takže nám pojďte dál. Další příště, 3. březnu, to bude velmi paní magistru Linku Příplatovou, přítomnou, tam bude přednášet na téma jsme loutky rukou parazitů. 16.4. magistr Tomáš Cikr, iracionalita užívání léků. Ten se dokonce kasá, že nám všem rozdala svoji knížku, tak to jsem vyraz. No, jestli to jde. Tak, no a v květnu počítáme s panem profesorem Benko, to ještě si povíme, no a pak budou prázdniny a tak si dívat. Takhle funguje. Nejnovější zpráva skeptická je, že byly stanoveny termíny druhých balvanů, a sice budou třetí let, pátek 28. března, 7 hodin, na matematicko-fyzikální fakultě Strouhalovy posluchárny. Jsi zásil? Tak. Takže přijďte, laureáti jsou kvalitní, my pokud tváře se samozřejmě na to připravujeme, není to jen tak. No a pak se nám zase vyvedou, bude to už 16. ročník. No a to, no a pak bude samozřejmě také Skeptikon, ten bude v květnu, tak to se podívejte na webu, jak je přesně ten termín. Takže byste mohli na takové akce začít jezdit. No a to asi všechno tak úvodem. Takže přivítám tady, no vítat pana docenta Vinaře, to nemůžu, protože to je náš člen od samého začátku. Je to náš čelní psychiatr, taky čtete jeho články na webu stále, čili je velmi aktivní. No, bude nám povídat o placebu, vy si myslíte, že o něm všechno víte, ale nepak to nám pan docent poví zase nové pohledy na placebu. Takže bych prosil pana doktora Oldřicha Vinaře, doktora věd, aby se ujmul své přednášky. Děkuji za tento rychlý úvod. Dámy a pánové, budu mluvit napřed o placebu z hlediska praxe a také především výzkumu v medicíně. Části. Když chci ukázat, že to placebo nám může posloužit jako model toho, že žijeme víceméně ve světě, který není jen to bezprostředně materiální kolem nás, ale že čím dál tím víc zastupuje tento reálný svět nějaký znak, který ovlivňuje naše chování a který, jak se dneska zdá, má obrovský vliv na to, jak lidé se chovají, jak to ovlivňuje jejich motivaci a jak potom zpětně zase zpracováno v těch znacích to jejich jednání ovlivňuje ten přirozený nebo ten reálný svět. Takže především ten začátek, co to tedy to placebo je, kde se vzalo to slovo, tak to bylo někdy ve středověku, když mniši, kteří se starali tehdy o nemocné a viděli, že
ty nemocní jsou nemocní smrtelně a že jim nedovedou pomoci, tak se za ně modlili tím, že se budou líbit v krajině ještě těch živých, ale oni, že už mezi těmi živými nebudou. Čili takto se vykládá ten pojem placebo, že tedy se budu líbit a že mě to bude to, co to placebo má způsobit, má být něco, abych se mohl jako lépe cítit. Čili odskud ten pojem. A teď bych chtěl říct, že ve výzkumu placebo nám zastupuje přece jenom něco jiného, než v té praxi. Ve výzkumu to znamená, že vždycky porovnávám, tam je to nejjednodušší, nějakou tabletu, pilulku, nějakou látku nebo něco, co má pacientovi pomoci, tedy zpravidla farmaceutická forma, kapky, tablety, pilulky. A tuto pilulku já tomu pacientovi mohu také podat ve stejné podobě, ale přitom bez té účinné biomolekuly, bez té látky, která má mít ten nějaký farmakoterapeutický účinek. Čili já chci odlišit ten stav, kdy ten pacient je přesvědčen, že dostává nějakou tabletu, od toho stavu, kdy on je přesvědčen, že něco dostává, ale přitom ta účinná látka tam není. Čili tady se domníváme, že ten rozdíl mezi tím placebo, mezi tou farmakodynamicky neúčinnou látku, to znamená zpravidla acinolaktiku, nebo stovaná přída, něco takového, co nemůže mít nějaký terapeutický účinek, tak porovnávám s tím, že podám tu účinnou látku a odečítám od toho účinku toho placeba, když zjistím, jak ta účinná látka opravdu tam působí. Čili jinak se dost často hovoří o placebu také tam, kde lékař třeba nemá ještě diagnózu a chce v té době, než bude mít laboratorní výsledky, tak něčím pacienta uspokojit, on má nějaké problémy, tak mu něco ještě dá, aby on, než se dobí tu diagnózu, tady strávil s tím, že je o něj nějak postaral. Tak tam také někdy můžeme mluvit o těch látkách, které se tady prozatím jako podávají jako placebo, i když tady to nemá tedy ten záměr toho výzkumu. Co tady je ovšem důležité v tom výzkumu je to, že nejenom pacient nesmí vědět, co je to placebo a co je ta účinná látka, ale nemá to vědět ani ten personál nebo ten lékař, který to sám podává. Čili my mluvíme o dvojitě slepém přístupu, že jsou tedy ten pacient, jakoby slepý, neví, co je placebo, co je teplé, ale neví to ani nikdo z toho personálu. Dřív se to dělalo tak, že tady bylo skupina lidí, kteří dostávali nějaký přípravek A, druhá skupina, která dostala přípravek B. Pak se ukázalo, že je to, že se mohou ty pacienti domlouvat a že si říkali, že já užívám Bčko, já užívám Ačko. Takže dneska se to dělá tak, že každý pacient má lék pod určitým stavidla číselným kódem a že se nemohou o tomhle tom domlouvat také, když se stane nějaká dojde tam nějakému nežádoucímu účinku, se kterým se nepočítalo, pacient zvrací nebo má jiné vážné potíže, tak v tom případě ten kód, ten zaslepený kód se otevírá. Když to byla celá skupina, která dostávala to A, tak tím byl ten pokus
podstatě ukončen, až všichni se dověděli o tom, co toto ohájí. Ale když je to tak individualizováno, no a tak toto už je jenom taková, jaksi ta praxe nebo ta rutina toho výzkumu s tím, jak se s tím pracuje výzkum. Čili málo se ví, že my máme tedy porovnávat vlastně ten stav toho pacienta, jak by vypadal i bez toho placeba. Čili já bych zjistil, jak je účinek placeba, tak bych měl to porovnávat se skupinou pacientů, kteří neužívají vůbec nic. Tady jsou na to různé přístupy, nebývá to jednoduché to zařídit, ale jsou to takové ty naturální skupiny nemocných, kteří jsou někde vedeni na nějaké listině, která čeká na to, že někdy budou vyšetřeni, kde onemocnění chronické, kde nehrozí nějak nebezpečí z prodlení, tak tato skupina může sloužit, že tam můžeme studovat, jak probíhá spontánně ten průběh nemoci a můžeme porovnávat to, že ten pacient není v tom terapeutickém jakémkoliv procesu s tím, že dostává aspoň buď to placebo, nebo ten účinný lék. Čili zpravidla bychom tedy měli mít vlastně tři skupiny, tu naturální skupinu těch nemocných, kteří neužívají vlastně nic, a s těmi, kteří užívají tedy to placebo a ten účinný lék. V poslední době jsme řešili v psychiatrii lidi problém. Jak to je možné, že když se zaváděla moderní antidepresiva někdy v těch 70. letech minulého století, takže ten rozdíl mezi účinkem placebo a účinkem toho antidepresiva byl až 60-70% toho měřeného účinku. Ten účinek se měří zpravidla nějakými posuzovacími stupnicemi, kde se to kvantifikuje. Jsou to poměrně dneska přesné nástroje a tedy dá se tam říct, o kolik se ten pacient zlepšil. Tak tady v té době, když se zaváděla antidepresiva, tak to bylo 60-70%. Dneska ten rozdíl je kolem 15-20%. Jak to je možné? Protože my zase máme z jiných pramenů doloženo, že ta moderní antidepresiva ve srovnání s těmi, která tady byla v těch 70. letech, tak jsou skutečně farmakodynamicky v mnoha ohledech daleko jaksi cílenější a účinnější. Ukazuje se, že mezi tím za těch 50 let se zlepšila psychiatrická péče sama o sobě. Že i ti pacienti, kteří tedy neužívají nějaké léky, tak se je u ně nějak tak postaráno, že už to, jakým způsobem se o ně dneska na psychiatrii staráme, tak způsobuje určité zlepšení. Čili je to něco, co vlastně ukazuje, že jsme jako přece jenom dál než před nějakými 30 lety. Druhá věc, která tady může hrát úlohu, je také to, že dneska léčíme daleko víc nemocných, kteří nejsou tak vážně si nemocní. Tady jejich deprese nemá takovou hloubku, poněvadž lidé už dneska se nebojí chodit na tu psychiatrii a přicházejí s potížemi, které nejsou tak závažné. A my víme, že tam, kde ta deprese není příliš hluboká, takže dost často pomůže ta péče nebo především také psychoterapie. Čili při té velice lehké depresi ten rozdíl mezi tím, jestli ten pacient užívá tabletu nebo ne, ale přitom je léčen psychoterapeuticky, tak potom už ten rozdíl je velice malý. Čili teď tady máme jenom několik takových příkladů z poslední doby, aby vám ukázal, jak je to placebo také účinné, tak onemocnění, které je spojeno s takovým nutkavým přejídáním, že lidé, kteří se snaží
držet nějakou dietu, ale potom z důvodu, kde jako stoupá takové určité napětí. Jsou to ti lidé, kteří třeba drží dietu a přes den ji opravdu drží, ale potom večer, když ulehnou, tak jim to nedá a vstanou a vybrejí lednici, že už je tam přece jenom nutkali, se potom najedí. No tak tady se ukazuje, že jeden z těch léků na naloxon, který blokuje endorfinové receptory, který receptory, které nám zprostředkují určitou pohodu, něco jako morfina, opium. Takže tyto receptory, když zablokujeme tím naloxonem, tak se ukazuje, že to má mít svůj terapeutický účinek na tuto, na toto nutkavé zejda. Čili tady se ukázalo, že ten naloxon snížil ten čas té epizody 75%, ale placebo to snížilo o 62%. Čili chci nám na tom ukázat, že ten rozdíl mezi tím účinkem toho placebo a to těla, která bez pochyby účinná tady je, takže může být velice malý. Něco jiného, co taky je záležitost velice moderní, že řada lidí má problémy se sexem, že tam spíš jsou to ženy, že jo, které mají určitý takový pocit, že nedostatečně tedy tomu muži vyhovují, jsou v takovém stresu a vždy stresu. A tady se také ukázalo, že ten melatonin, že snižuje také ten distres, ten stav takového té zátěže o podle určitých tedy stupnic, o podle dávky až o 9,2 nebo až 13, tedy těch jednotek toho zlepšování, ale placebo také to sníží téměř o 7 těch jednotek. Čili, že to je záležitost, se kterou vždycky musíme počítat a že to placebo je de facto vlastně hodně mocné. No a tady zase se někdy říkalo, že my můžeme předem odlišit lidi, kteří reagují na placebo. To je, že si vyzkouším předtím, že zahradím nějaké výzkumu a lidé, kteří budou mě reagovat na placebo, že jim například řeknu, že je to proti bolestem hlavy, nebo že to zlepšuje výkon, že budou mít lepší paměť, takže ti, kteří budou v paměťových testech ukazovat, že mají zlepšení, takže je vyloučím potom z toho výzkumu, tím, ať jsou to ty placebo reaktory. Tím, že jako si vyčistím tu skupinu těch pacientů, kteří potom do toho opravdového výzkumu budou zařazeni. Čili, ale ukázalo se, že to není výhodné, že v podstatě tím, že vyřadím ty takzvané placebo reaktory, tak zkreslím do té míry ten účinek potom i toho účinného přípravku, že se to zkrátka nevyplatí, nehledě na to, že ta skupina těch nemocných, která já mohu do toho výzkumu zařadit, se myslím neobyčejně ta skupina zmenší. Tak tady jen chci upozornit na to, že na to, aby se tady reagoval nějak na ten lék, tak neobyčejně mocně působí příbalová informace ve všech medikamentech, které dneska dostává. Čili když si to lidé přečtou, tak zpravidla mají hrůzu z toho, co se jim všechno může stát. A taky se ukazuje, že když tedy skutečně to takto prožívají, tak dost často potom tyto příznaky mají. Takže je to záležitost, se kterou taky musíme počítat. No, já jenom chci tady to poslední, co tam je. My jsme 16 let ve výzkumném ústavu psychiatrickém, my jsme měli psychofarmakologické oddělení, kde bylo to zařízeno tak, že kdokoliv se chtěl na tomto oddělení léčit,
tak musel souhlasit s tím, že nebude vědět, čím je léčit. Že už předem jsme se s ním domluvili, ano, my se o vás postaráme, budeme vás léčit tak, jak to věda dovoluje a naše prostředky dovolují, ale abychom mohli opravdu si ověřit, že tyto léky, které tady budete dostávat, skutečně účinkují, tak nebudete vědět, co užívat. A pokud tedy šlo psychiatrické nemocné, kteří nebyli kritiční ke svému stavu, tak zase takový informovaný souhlas podepsali jejich příbuzní, kteří jako řekli, ano, souhlasíme s tím. Nevěděli to samozřejmě ani sestry na oddělení, a nevěděli to ti lékaři, kteří přicházeli s těmito pacienty do styku. Čili byl to velice přísný režim, který zavedl to, že všichni ti pacienti byli léčeni za těch dvojitě světných podmínek. No a tady jsme měli tu zkušenost, že pacient mohl dostávat, já nevím, ten určitý klinické hodnocení, jsme věděli, že tento lék bude působit to zlepšení, dejme tomu za 3 nebo za 5, za 6 týdnů. U depresi to bývá 3 týdny, u schizofrenního onemocnění to bývá 6 týdnů, kdy už můžeme odečíst, jestli ten lék opravdu pomáhá. No a teď se ukazovalo, že ten pacient během té doby, kdy byla ta latence, když ten terapeutický účinek může nastoupit, takže se dalo říct, že se nějakým způsobem krátí. A tady se ukázalo, že tedy stačilo, aby místo zelené tabletky dostal žlutou, a ačkoliv ta účinná látka byla stejná, tak druhý den po té žluté bylo obrovské zlepšení. S tím přicházívali jednak i sestry, přicházeli s tím i ti lékaři, kteří jako měli toho pacienta na starosti a zpravidla hodně s ním hovořili a také hodnotili ten jeho klinický stav. Takže my jsme měli se možnost prostě zaměňovat ty léky za jinou formu. Zpravidla to byla jiná barva těch tablet, ale také se mě mohl zaměňovat za placebo. Nebo to placebo zase za ten účinný lék. Takže toto jako bylo obrovským poučením, jak vlastně mohutně na celou tu komunitu těch pacientů, kteří jsou léčeni, jak se tam dá, já to neříkám, protože to někoho bavilo, ale že bylo to poučení o tom, do jaké míry ty nefarmakologické vlivy tady hrají roli v tom, co pacienti prožívají a jak se také chovají. Pokud je tedy přibalové letáky, tak tam můžeme říct, že někdy to placebo vyvolává nežádoucí účinky. Tak tam se tomu někdy říká nocebo, že to jako škodí nocere. Čili tady se ukazuje, že dost často to, že ten pacient cítí jen ty nežádoucí účinky, že to souvisí s tím, jaký je jeho, jak velká je jeho důvěra v toho lékaře. Že prostě do jisté míry ta tableta je něčím jako takovým modelem toho, jak je tady terapeutický vztah a důvěra. Když tomu lékaři důvěřují, tak zpravidla ty nocebo účinky nejsou příliš velké, ale když mám v tomhle tom směru pochybnosti, tak tamto se ukazují ty nežádoucí účinky. A teď, jak vysvětlujeme účinek toho placebo, tak to, co je tak nejsnadnější a co lidé si také představují, že si to jaksi ten placebo reaktor, že si to nějak namlouvá, sugeruje si, že je vlastně nějak jako hysterický. To je bohužel do dneška mnoho sester na mnoho somatických oddělení v nemocnicích, prostě když pacient nechce spát, tak a oni, když se s tím
úplně jasné, že nemůže toho pacienta uspat, ale on ráno hlásil, že se chtěl vyspat. Takže potom jen mezi těmi sestrami z toho taková legrace, že to je vlastně hysterka, poněvadž takhle reagovala na pacient. Tak toto je obrovský omyl. To vůbec nesouvisí ani se sugestí, ani s nějakými hysterickými způsobnostmi. Jak dál ukážu, tak kdyby ti lidé na to placebo reagovali, tak, že to spíš svědčí na určitém, spíš určitém malém nějakém deficitu v nějakých rysech té osobnosti. Čili je třeba vědět, že placebo působí nejenom na to, co tak nějak cítíme, že může být ovlivněno, ale dejme tomu i na EDN, tedy otok, který je podle kolem nádoru rakovinného, že se tam zmenší EDN, že se dokonce na určitou dobu může zpomalit růst. A je to tedy něco, kde ta sugestibilita nehraje roli tak, jako při hypnoze. Není to totéž jako při hypnoze. Čili to, co jsem teď říkal, tak platí o té sugestibilitě, tak ta v tom nehraje roli, protože máme řadu takových testů, které mohou tu sugestibilitu měřit. A tady se ukazuje, že ty vysoce sugestibilní lidé reagují stejně často na to placebo, jako ti, kteří sugestibilní nejsou. Psychoanalýza má velice zajímavý jako na to názor, kde se domnívají, že ten lék, nebo jakýkoliv teda prostředek, který ten lékař použije, takže je určitým takovým fetišem, který pro toho pacienta nahrazuje toho terapeuta. Že dejme tomu při té psychoterapii, tak když ten pacient tam přichází dvakrát za týden nebo jednou za týden, tak v té době, kdy toho terapeuta na té freudovské psychoanalytické pohovce, plus ještě stále se tato klasicky někdy používá, no tak v té době, kdy tam ten terapeut není, tak to, co mu ten lékař předepsal, tak mu toho lékaře zastupuje. Čili je to něco jako fetiš, který toho terapeuta zastupuje. No a budiš, prostě ukazuje se, že na placebo může vzniknout dokonce závislost. Měl jsem pacientku, knihovnice, která na všechna anxiolytika, tedy léky proti úzkostem, ona trpěla takovou fobickou úzkostí, tak na všechny reagovala spoustou nežádoucích účinků. Od sucha v ústech až po zácpu a pocit ortostatismu, že prostě když rychle vstala, tak měla závratě a padala. Čili na nic prostě, co tehdy v té době, stalo se to tak někdy před 40 lety této pacientky, tak jediná věc, která ji přece jenom držela na nohách, bylo placebo, které jsem jí dal. A když jsem potom musel nějak odjet a zásobil jsem pacientku tedy dostatečným množstvím těch tabletek, zelené, to byly ty tabletky, tak ona mezi tím byla ve svém zaměstnání povýšena, dostala daleko větší zodpovědnost. A tato vyšší zodpovědnost ve ní zase vyvolala ten pocit, že ona tedy byla to takový zátěž, se kterou se těžko vyrovnávala, čili ačkoliv byla instruována, že si může vzít dvě tabletky denně, tak ona si ty dávky zvyšovala neustále, až skončila na 40 tabletách denně toho placebo, které jí usnadňovalo, aby v té práci jako to zastala. Ovšem, když jí to došlo, tak tam také byl klasický abstinenční syndrom. Tam, já jsem v té době tady nebyl, byl jsem na dovolené a
lékaři si nevěděli svým rady, jak tento stav neklidu ocení, pocitám jeho zvracení, pokres krevního tlaku, čili klasické příznaky toho, co nastává při závislosti na nějakém léku, kde ten závislý člověk, feťák, najednou tedy tu dolátku, tu drogu, na které je závislý, nemá. No, naštěstí to tedy dopadlo dobře, když jsem se vrátil a mohl jsem tedy doplnit její zásobu těch léků a nějak s ní dál pracovat, aby i tu zvýšenou zátěž v tom zaměstnání dobře snášela, tak tato epizoda jako skončila dobře, i když tam jistě byla, tedy byla tam doba, kdy ta pacientka se hodně trápila, což mě samozřejmě velice mrzelo. Ale teď to, co tam je naposledy napsáno, tak to je to, co skutečně je takovou zatím nepřekonanou hypotézou, jak vlastně placebo funguje. Čili funguje tak, že to placebo je podmíněným podmětem. To znamená, je tím, co pro toho Pavlova znamená rozsvícení zeleného světla, které signalizovalo, že ten pes dostane potravu. Čili co po nějakých 4, 5, 10 spojení, že pes vždycky dostal potravu po tom, co se rozsvítilo zelené světlo, tak stačilo rozsvítit zelené světlo a ten pes už měl zvýšenou sekreci žaludeční štáby nebo více slíněl. Čili to, co my známe, že když jako se podíváme za výkrat lahutkářství a máme hlad, tak se nám také jako zbíhají sedmí v ústech. Čili a přitom tu potravu v ústech nemáme. Určitým signál zastupuje to reálně tu potravu. A tady to, co je tedy nepodmíněný reflex, no tak to je ten instinkt, je to, že když vložím tu potravu do té tkaní toho psa, takže tam dojde, to je nepodmíněný reflex, že tam dojde tomu svíjení. Takže má to charakter tedy toho podmíněného reflexu a tento podmíněný reflex je něčím, co se, jak dnes víme, v tom mozku se dá říct, že tam ty nervové dráhy, které vedou ke spojení toho místa, ve kterém my vnímáme to rozsvícení světla, s tím potravovým centrem, které zbudí tu salivaci, tak můžeme říct, že tam toto nervové spojení se síly, je to něco, jako kdyby tam narostl díky tomu naučení se tomu, že tedy po zeleném světle nastává dostanu potravu, takže tam je drát, který nám toto spojení zajišťuje. A tady zase je důležité vědět, že tady musí být ta motivace, musí tady být ten instinkt, musí tady být ten nepodmíněný reflex. Čili jednoduše se to dá vysvětlit, že ten sytý pes nesmíní, ani když byste mu dali tu potravu do úst. Čili tady toto je vysvětlení toho, že zpravidla ten nemocný pacient má tu motivaci nějak, aby se uzdravil. Tak u něj to nepodmíněné je jaksi také prosím a proto taky ten nemocný pacient zpravidla reaguje na to placebo víc, než kdybychom to dělali v experimentu u zdravých osob. No a tady jenom ještě existují, aspoň zase to platí
jste bavlovské vyšší činnosti, jste medicíny, že čím silnější podnět, tím je taky silnější odpověď. Čili pokud tady tímto si vysvětlujeme, že čím je jaksi ten, to, co se děje kolem toho zdánlivého rituálu, při té léčbě silnější, tak tím silnější je ta odpověď. Čili tady zase vysvětlení, proč někdy ta alternativní medicína, takový ty zázrační lékaři, mají někdy větší efekt, větší terapeutický účinek, než ti lékaři, kteří pracují vědeckými metodami. Tady je jedna známá historie, bylo to na středozápadě Spojených států, že tam zatkli takového černokněžníka, který před jeskyní v takovém nějakém hábitu s dlouhou kápí vkládal na ty pacienty, kteří tam přicházeli ve velké množství ruce a nějak je tedy očarovával a také jim dával nějaké lektvary, aby je uzdravil. A on se u soudu vytasil s tím, že měl doktora v Harvardu. A když se ho ptali, proč to dělá, on je velice prosil, aby to neprozrazovali, že on je vlastně tedy lékař. On v těch lektvarech, které jim dával, tak jim skutečně dával účinné léky, tak jak je dával ta vědecká medicína. Ale celý ten rituál, který toho řekne, jak to divadlo kolem toho, takže neobyčejně posílí ten účinek těch léků. Čili já tím nechci jako říct, že by vědecká medicína se měla takto chovat, ale jenom ukazuje na tom, že tyhle ty věci kolem té léčby, čím větší je kolem toho taková, že ten zázračný lékař nějak proslulí, dokonce i ten fakt, že si za to dávají hodně platit a hodně lidí tam stojí, chodí, no tak přece, když jsem za to tolik zaplatil, no tak to asi nejsem takový hlupák, abych platil za něco, co nepůsobí. Čili tato ekonomická věc tady může vést k tomu, že to pracuje, má potom efekt. Tak v čem, jestliže to takto říkám, tak chci říct, že to, co je v tom mozku takto už zakotveno, tak to funguje i tehdy, když já vím, že ten lék jako farmakologický nemohl ještě začít působit. To je známo, že ten klinický farmakolog, když ho bolí hlava, tak ona ho přestane bolet po bolknutí té tabletky za nějaké 3-4 minuty, ačkoliv on ví, že se mohla dostat až k těm receptorům někdy za nějakých 15-20 minut. To se nedá, poněvadž je to něco, co ten mozek si rozhoduje sám. Čili zase, čím to je, že nám po určité době to placebo přestává působit. Je to proto, že to totéž jako vidí ten pes po tom rozsvícení zeleného světla nedostává tu potravu. Tak tam víme, že ten podmíněný reflex vyhasí na. Totéž se stane u člověka, kterému původně tedy to placebo pomáhalo, ale jestliže tedy se tady není nějaká účinná látka, která pomáhá, tak přestane to placebo působit. Ovšem, tady žádný lékař je tak, že oni působí až po určité době, až po určité latenci, čili po té latenci už nastoupí ten farmakodynamický účinek a my jsme rádi, lékaři, ten pacient, že k té příznivé reakci došlo daleko rychleji, než by tomu odpovídalo to, co se tam děje
přímo, který v tom chemický a fyzika. Tak tady přece jenom mám už to dohnat, teďka počulím o placebo jako znak. Placebo, co to je znak? To je cokoliv, co zastupuje něco jiného, než je samo o sobě. Čili my víme, že záblesk světla vyvolá fyzikálně elektrický potenciál v mozku ve sluchové kůře, když je to sluchový podnět, když je to světlo, tak to je zrakové kůře. A tento elektrický potenciál je následkem, tady platí kauzalita. To můžeme přesně jako zjistit. Ale jakmile potom já si uvědomím, že jsem uviděl ten záblesk toho světla nebo uslyšel nějaký zvuk, tak už dochází ne k té percepci, ale to uvědomění, už tady mluvíme o tom, že to je apercepce. Čili jedním z takových znaků, který je pro člověka vůbec nejdůležitější, je slovo. Každé slovo zastupuje, je znakem toho, co jako to slovo má význam. To je to trošku složitější, ale prosím, můžeme si to tak představit, že tedy ten význam je něčím, co spojuje tedy to slovo s tím, co to slovo označuje. A tady, zatímco v té říši toho přirozeného světa, reálného života, tak platí ta kauzalita, tak v té říši těch znaků, tam má větší svobodu. My můžeme, když o tom hovoříme, tak spíš jsme svázaní těmi zákonitostmi, syntaxe, gramatiky, nemůžeme jako ta slova nějak mít jako nahromadě a teď jenom z těch slov náhodně tvořit věty. Stejně nemohu z hromady písmen vytvářet jenom náhodně ta slova. Čili i tady se musím řídit těmi zákonitostmi, o kterých nám něco poví lingvistika. Čili a tato ten v té říši těch znaků mají ty určité skupiny těch znaků určitou strukturu, která je více méně pevná. Tady dávám tento jeden z těch příkladů jednoduchých, když bych měl hromadu těch písem a nějaké náhodně dávat dohromady, tak co je tady důležité, a to je důležité, protože stejným způsobem pracuje i nervový systém, že jeden neuron neznamená mnoho, ale tento neuron může sloužit různým funkcím podle toho, do jaké struktury je zapojen. A to tež platí, dejme tomu, v řeči, kde také, dejme tomu, písmeno A má jiný význam třeba ve slově láska, než prima, ve slově práv. Čili ta struktura, ten kontext dává význam tomu slovu. A tady chci říct, že něco podobného platí o struktuře nervového systému. Tak tady jenom, že ten... my žijeme v jaksi ve světě, kde ty znaky jsou neobyčejně jaksi mocné. Tak dá se říct, že i peníze jsou určitým znakem. Tam ta cena té bankovky není v tom papíru, ale v tom, co označuje. To jestli je tam stovka, tisícovka, nebo jestli je to koruna nebo euro. Čili toto všechno jsou znaky, které rozhodují o tom, jak tento znak potom působí a učinitelně. A
snad ještě poslední taková důležitá věc je, že to pojmenování samo o sobě už rozhoduje o tom, jak bude některý z těch znaků působit, že celá ta moje teorie padá s tím, že myšlenka bez slov dost dobře neexistuje. Když já se nemohu přesvědčit, tušení a tak dále, tak to samozřejmě je mocná věc, ale já potom nemohu toto definovat jako myšlenka. Teprve tím pojmenování to zůstává určitou strukturu a co je zase dneska už prokázáno, se to vtělně nemusí, neobyčejně rychle. To je něco, co teď přináší moderní chemie. My víme, že ty chemické reakce probíhají v nepatrných zroncích sekundy. Takže se nám mohou syntetizovat aminokyseliny, dokonce i bílkoviny, nesmírně krátké doby. A mozek má tak úžasnou plasticitu, že se prostě vyvíjí podle toho, jak na něj více méně také působí znaky, které tím, že je pojmenujeme, tak, že se stávají, že jsou vtěleny do těch mozkových struktur. Že tomu tak je, tak se dá říct zase na jednom modelu, to bezprostřední, tak jak vnímáme svět, tak to u praváka se zobrazuje v pravé hemisféře mozkové, to znamená v té nedominantní, tam to nastává víceméně okamžitě, velice rychle po tom, co něco vnímáme. Ale tím, že zpracovává mozek tuto informaci o tom, že jsme něco vnímali, tak to přechází přes korpus callosum, to je jako malíček silný takový nervový svazek, z pravé hemisféry do levé. A v té levé analytické hemisféry, kde také víme, že jsou to, čím jsem dřív říkal, centra řeči, tak tam je to rozstříděno, analyzováno. A tam teprve také my si subjektivně jako toto dáváme dohromady. A čili, kdybych se vrátil teď k tomu placebu, tak tím, že to je vtěleno, tak se to dostává opravdu do té mozkové struktury. Tam to v tom mozku máme. Čili chtěl bych říct, že pokud jste mě poslouchali, tak váš mozek bude trošku jiný po tom, co budete teď odcházet, než když jste sem přišli. Poněvadž i když samozřejmě hrají tady roli paměť a tak dále, motivace, do jaké jste, jak si jste, vás to zaujalo, co jsem tady říkal, ale to, jestli vás to zaujalo nebo nezaujalo, zase souvisí s tou motivací, nebo prostě s tím, že jste sem přišli zvědaví. To je zase, pokud jste nečekali nic, tak to je jako ten sítý pes, kterému taky nic ta potrava neříká. Takže toto všechno se podílí na tom, jak se toto do člověka jak si vtěluje. No a snad to poslední poznámku, že zvlášť ten poslední vývoj ukazuje, že nejenom ti mladí lidé, kteří víceméně se někde sejdou v kavárně, takže je tam 5-6 chlapců, děvčat, ale oni položí vedle sebe na stůl mobil, telefon a sice jsou spolu, ale mezi tím rozmluvají s někým, kdo jim tam volá. Oni jsou v podstatě někde jinde. Ale přitom v tom reálném životě vedle sebe sedí. A toto se nám pořád do toho, řekněme, ten virtuální svět, který to dneska dává internet, tak ten se stává něčím, v čem lidé žijí, jako v určitých znacích. Já si troufám říct, že to je něco jako takový placebo svět, který toto
chystá ovláda a ovláda v značné míry chování lidí, že když jich vzal zase něco takového, mnoho lidí už ani řekněme láska nebo dokonce sexuální styk není do té míry žádoucí, poněvadž oni už žijí ve svých fantaziích v tomto směru, že mají různé možnosti, jak si způsobit určitou radost, aniž by tady nějaký partner byl, a v té virtuální realitě oni se cítí důležitější a šťastnější než v tom reálném světě. Já to nechci hodnotit jako něco, co je špatné, ale je to věc, nad kterou se dneska sociologové, filozofové velice zamýšlejí, že prostě začínáme žít v těch světě těch znaků a mně připadá, že placebo je jeden z těch znaků, který vystihuje toto, co se dnes děje na naší realitě. To je to, co dneska vidíme kolem sebe. Děkuji za pozornost. Soustředění našich dorostenek v plavání.
no, že tam mají jako nějakou soustředění a že tam jim mám něco poradit. No, tak já jsem jim dal placebo. 85% z těch děvčat udělal svůj osobní rekord. No tak co chcete s tím dělat? Mohou nám v těch hobbyových zkouškách najít to placebo. Ale mohou jít ještě dál. A tehdy můj, dneska se to možná postgraduální student, nebo Leonský, ten udělal něco podobného a řekl jim, že to je placebo. Naprosto jasně. Zase zvýšil se výkon. Čili prostě celá ta, Pavlov to říká už ta mouvka, prostě celé to jaksi atmosféra toho, kdy já něco jako něco podám, tak ta působí jako znak, jako něco, co ovlivní ten výzkum. Pokud je o tom olympiádu, tak já jsem nesmírně smutný, protože to, co se tam děje, tak to opravdu už není soutěžení těch sportovců, kterých si mohou velice vážit a tak dále. Oni skutečně tedy dřou a prostě snaží se o ty výkony, ale de facto je to soutěž, řekl bych, klinicko-farmakologického výzkumu. My například my dnes víme, že tady existují svalová vlákna, která jsou tam normální, která máme všichni, ale kromě toho každý z nás má 5 až 15% takzvaných tenkých svalových vláken. A tato tenká svalová vlákna reaguje daleko rychleji na jakýkoliv podnět, než ta normální svalová vlákna. Čili ti, kteří při výstřelu, při, já nevím, závodu na 100 metrů, tak oni už vyběhnou, co mají víc těch tenkých svalových vláken, tak už jsou metr před těmi, kteří tam ještě zůstávají sedět, až ten přenos toho nervového vzruchu je tam normální. No ale najděte teď při dobývové zkoušce, že to, že já nevím, dneska se to říká, že jsou to především Číňané, že to, že oni mají těch tenkých svalových vláken 30%, že to není dáno tím, že se takto narodili, anebo že to takto bylo, jak dnes víme, je to možné geneticky tam vložit, aby jim to narostlo. Čili tyto soutěže jsou opravdu dnes soutěž toho, řekl bych, klinického, farmakologického výzkumu, který jistě může vést k tomu, že si z toho můžeme vzít poučení pro tu opravdovou medicínu, pro ty nemoci. No ale jinak mě to, jsem z toho smyslný, že tomu to říká po tom sportu. Takže lžíce vody funguje. Pokud jsem přesvědčen, že ta lžíce vody pomůže. Ale pomůže do té doby, než se přesvědčí, že několikrát už pak přestal pomáhat. Ten podmíněný refleks je jasný. Ale když potom začnu do té vody přece jenom přidávat, já nevím, cukr nebo něco, tak už pomáhá opravdu. A pardon, to jsem řekl špatně, ona pomáhala opravdu tak, ale pomáhala díky tomu podmíněnému reflexu, tak něco potom začala pomáhat, že už to bylo fyzikálně chemické. Tomu placebu bych si dovolil uvést jeden zajímavý příklad, to bych tak kdysi dávno, byl jsem v prvním ročníku medicíny v Brně, nám předvedli následující pokus. Vzali 100 lidí s mnohočetnými bradavicemi, natřeli jim je zeleným ingoustem a řekli, že to je nový švýcarský lék, který jim pomůže přibližně do 14 dnů se těch bradavic zbavit. A 80% těch lidí se těch bradavic zbavilo. Ano,
zvlášť toto je zase z hlediska tedy medicíny jasné, že kůže, pokožka, to je sektodermu, podobně jako mozek a nervový systém, čili kůže je opravdu něčím, co zobrazuje ten stav v nervovém systému. Takže jestliže tady byla ta indoktrinace, že to pomůže, tak není divu, že to skutečně mělo tento efekt, poněvadž tam vidíme, že ta inervace těch bradavic je něčím, co ty bradavice drží jako v tom, že kde to. Tak, další dotazy bych poprosil. Můžu se pan docente zeptat, jestli je něco, na co placebo vůbec nepůsobí, ať už jsou to nemoci, neduhy, nebo třeba lidské výkony, psychické, fyzické, sportovní. Když si v Meteoru proběhla zpráva, že, a možná se to špatně pamatuju, že na některé druhy rakoviny placebo prostě vůbec nepůsobí. Děkuju. No, tak ono to asi skutečně souvisí s tím, do jaké míry ten biologický proces toho rakovinného hustu je živý, dynamický a agresivní. Tak samozřejmě já nemohu jaksi z říče znaků nějakým způsobem změnit to fyzikálně chemické, kromě toho, na co mohu působit prostřednictvím nervového systému. Čili jestliže je to takový agresivní návod, kde už to ani ne, že jsou zničeny k tomu ty nervové dráhy, no tak pravděpodobně v tomto případě na to působit nemohu, ale mohu v tom i v těchto případech tím takzvaným placebo účinkem snížit ten otok, tu obranu toho organismu, kde se to vytváří ještě kolem toho návodu a ta obrana proti tomu totiž dost často, dejme tomu, způsobuje tu bolest. To samo o sobě ten růst tu bolest nepůsobí, ale tam, kde mobilizují ty síly, tak zase není tady vyloučeno, že při těchto nešťastných případech takové agresivní rakoviny, že může ten placebo účinek mít jaksi pomocný efekt. Jestli někdo dlouhodobě užívá placebo a pak by se dozvěděl, že to bylo vlastně placebo, tak nabízí se dvojí reakce. Bude šťastný, že si neuntoval tělo nějaký léky, anebo bude tak zdrcený, že radši umře. Co jako nastává ve skutečnosti? Tak já bych mu vysvětlil, že to, že mu to pomáhalo, tak to ukazuje, že má dostatečně dobře vybavený nervový systém. Poněvadž i tady bych se odvolal na to, na tu vyšší nervovou činnost odebavovat. On rozlišoval typy vyšší nervové činnosti. On rozlišoval psy, kteří se už po 4 až 5 těch spojeních mezi tím podmíněným podnětem, třeba to zelené světlo, a tím podáním potravy, a už po 6 oni reagovali na ten, na to světlo. Či on jí říkal, on tomto typu říkal sanguinici, a říkal, to jsou ty chytří psi. A to též platí o tom jasina. Dokud jako opravdu tady mohlo toto nějak působit, no tak to působilo dlouhodobě. Čili a poněvadž to bylo posilováno tím, že jim opravdu bylo líp, no tak jejich nervový systém, bych řekl, byl dostatečně robustní a silný, že udržel tu placebo reakci tak dlouho. Takže myslím, že se nemuseli jako
zadostíjet, že jim to pomáhá takto. Prostě to, co tady máme víceméně, tu zkušenost od dětství, že tableta nebo cokoliv, co nám maminka dávala, když jsme měli boje s tím bříška nebo hlavy, takže toto se nám jako do toho mozku, doslova do toho mozku vtělí. Mluví o embodied, tam vždycky o tom takhle hovoří. A my víme, že se vtělují i ta slova. Tak když toto je tam vtěleno už od toho dětství, no tak se nedivne, že potom to většině lidí pomáhá pozitivně, i když tomu člověku je 60-80. Já bych tomu podotkl, jak si váš dotaz, co vlastně dělá člověk, který používá placebo, a potom někdo chce vysvětlit, že je to placebo. Já mám několik kamarádek, jedné chemička, inženýrka chemie, druhá je doktorka fyziky, a ty jako to velice rádi používají ty homeopatika. A jestliže teda ten výrobce nedává tam opravdu tu nějakou účinnou látku, jenom to označuje, že to je homeopatika, aby to bylo, jak jsou lepší léky, tak problém je v tom, že to ředění, které slibují, že jo, třeba C30, což je 10 na minus 60, že jo, což je asi jako jeden atom ve slunci, tak to prostě vždycky vyrobí pouze a jedině homeopatik. A teďka reakce těch mých kamarádek, když jim to chci vysvětlit, ačkoliv měli matematiku, že no, tak se samozřejmě zablokujou, že jo, psychicky se zablokujou a odmítají to vůbec poslouchat, aby se udrželi teda ten dojem té účinnosti toho, co dělá, či ta psychika, jak se ta vyšší nervová soustava pracuje, protože to je účinné, takže tak to s tím, že jo. Tak v té homeopatii, když se dostanou na tyto koncentrace, tedy naprosto minimálně, kde už tam to molekulární vůbec není, z hlediska toho ředění, no tak po tu dobu, kdy tam ještě něco bylo, no tak to, co tam bylo, tak mohlo skutečně být signálem, že se něco fyzikálně děje. Nic víc. Ne, že by ten ježinoko, nebo co tam dělali, takže by opravdu měl nějaký velký terapeutický význam. Ale něco tam bylo. A toto, co tam bylo, tak vyvolalo ten model toho, že toto pomáhá, tak tam zůstalo. A proto to pomáhá už i potom, když to tam není. No ale z pravidla tedy zase neznám jaksi homeopatické léčení, protože to třeba teda těžké melancholie, nebo když se stává v té psychiatrii, tak řekněme schizofrenního onemocnění. Ale čili, a taky myslím, že v onkologové sotva najdou člověka, který skutečně byl vyléčen tou vysokou, to nejnižší koncentraci homeopatického léku. Pokud to tak je, tak prosím, schovávám se za to, že to možná byla špatná diagnóza. My víme, že ta oficiální medicína zná pacienty onkologické, kde se udělala ta diagnóza rakoviny plic a tak dále, pak se ukázalo, že to přece jenom mám zkušenost s jedním pacientem, kdy skutečně to pokládali za rakovinu plic a ukázalo se, že to byla ještě tuberkulóza. A tu tuberkulózu se tedy podařilo vyléčit. Čím jsou ty skeptici, kteří nám řeknou, že nejčastější diagnóza v medicíně je špatná diagnóza. Tak já nechci to generalizovat. Ale toto patří do této oblasti, kde mohlo být o omily. Laický dotaz. Kromě barvivo, jaké látky může obsahovat placebo tableta? Jaké látky? Ano. Barvivo určitě, ale
že to barvy, ono, já nevím, možná může být i díla, já nevím. No tak zpravidla, co prý obsahuje, no cukr asi nějaký, on pan docent to poví, no, co obsahuje, ale to je nejčastěji. Ať je tu laktikum, křída, ale ne, vám neřeknu teďka tvoji chemický, strovená křída. Či, a může tam samozřejmě být i trošku cukru, aby to nějak, ale samozřejmě pod tím obalem toho draží. Takže to ne, že když si to dá do ústa, že by to bylo sladké. Ale je to prostě ten. A tady samozřejmě je otázka, že ten obal toho draží, těch výhodky, no takže jsou tam dva lína. A je ta, že by měla terapeuticky účinné pochyby. To spíš bychom se mohli ptát, jestli to nejsou Ečka. Ale zase to prostě je tak malé, že co? Dobrý večer, pane docente. Já mám takovou prozbyšku konkrétní. Já bych se chtěl zeptat, jaký máte názor, protože jste farmakolog, taky na propolis. Po propolisu se mnoho vájí a na internetu se dostanete, že to léčí prakticky úplně všechno. Jo, a takový je to zvláštní, protože jak to může účinkovat na všechny skoro choroby. Jo. Co si o tom myslíte, je to alternativa, anebo to je skutečně podpořený vědeckým nějakým zkouškama nebo zkušeností jenom třeba. Tak v propolisu je skutečně spousta biologických velice učených látek, které například velice podporují imunitu, že zlepšují ten imunitní stav toho organizmu. Je to něco, co je tam spousta vitamínů, spousta minerálů. Takže toto bez pochyby má svůj fyzikální chemický velice příznivý účinek. No a navíc tady samozřejmě je to, že je to něco, co se tak hned všude lehce nedostane, takže to, co na tom je ještě nabaleno, díky tomu, že to má dobrou pověst, no tak to jenom posiluje ten dobrý účinek. Já bych se mal otázku, že předtím se tam hovorilo o tom, že placebo všeobecně asi účinkuje 5 až 7 dní. Aj keď na začiatku teda má nejaký účinok, tak ten postupne vyhasí, a pokiaľ tam nie je nejaká účinná látka. Či to vám teda chápať tým spôsobom, že je úplne jedno, aké je to placebo, respektíve komu ho podávame, pretože sa tam hovorilo teda o tom, že napríklad bola pacienta, ktorá bola placebo dlhodobo, a napríklad pri štúdiách kardiologických napríklad tie placebo musia pôsobiť nejako dlho, pretože ten rozdiel proti tomu, kedy tí pacienti napríklad nedorú vôbec nič, je tam nejaký markant, napríklad alebo pri štúdiach proti bolesti, tak tam je ešte väčší. To znamená, že, ako, že či tých 5 až 7 dní je nejaký všeobecný limit, alebo je to jednoducho, ako to je? Ja sa přiznám, že dobře nerozumím tomu jádru. No nie, no to sa pôvodne sa hovorilo, že placebo všeobecne pôsobí 5 až 7 dní, kým prestane účinkovať, pokiaľ tam nie je nejaká účinná látka. Ale to mi nie je jasné, že teda keď to nejakým spôsobom účinkuje, tak ten účinok by sa viac menej mal zachovať tým, ako, tým tou spätnou väzbou, ktorá je pozitívna u toho človeka. To znamená, že ako, ale potom sú teda dlhodobé, keď niekto berie dlhodobé placebo a účinkuje, tak potom, že kde je tých 5 až 7 dní, ktoré sa tam teda uvádza? Ja mohu jenom říct tolik, že môže pôsobiť všude, kde ten proces patologický je v tkáni, ktorá je inervovaná. Dejme tomu, ja dám příklad, ktorý dnes je nesmírne ako důležitý. My víme, že v tenkém střevu máme asi 10x víc buněk, než má náš organismus. Je to
170 trilionů bakterií a prostě těch našich jako souputníků, ve kterých žijeme v symbióze. A tady vidíme, že tento mikrobiom, jak se mu říká, tak zatím neznáme signalizace mezi sebou, že to je něco, až když tomu říkáme mikrobiom, tak nevíme, jak je organizován. Čili dokud tady je nějaká organizace, která spočívá na inervaci, tak tam může to placebo působit. My zatím nevíme, jestli můžeme působit na ten mikrobiom, o kterém my zatím víme, že rozhoduje do značné míry o tom, jestli člověk je obézní nebo není obézní, a do jaké míry je jenom zase především imunita. Poněvadž v tom mikrobiomu je asi 20 milionů genů, čili daleko víc, než má člověk v tom svém genomu. Čili nevím, jestli jsem vám dobře porozuměl, ale zkrátka, dokud tady je nějaká organizace toho, jakékoliv interakce, no tak tam může to placebo působit, ten znak. Ale pokud to není organizováno, tak tam by to asi působit nemělo. Ale znovu se omlouvám, že nevím, jestli jsem vám dobře porozuměl. Já bych se chtěla zeptat na dvě věci. Jednak, jestli jste teďka se o té imunitě zmínil, jestli jakoby užívání placebo může teda na nějakou omezenou dobu mít odezvu v imunitním systému, podobně jako když, já nevím, budu mít chřipku a budu mít čas a prostor stonát, tak člověk bude se cítit těžce nemocný, a když bude mít nějaký zásadní věci na práci, třeba se starat o malé děti, které jsou taky nemocný, tak vlastně ten průběh subjektivně bude vnímat jakoby snáš a i to tělo se prostě jakoby zmobilizuje vlastně na základě nějakých psychických vlastně motivací. Tak jestli to placebo jako i v té imunitě má jakoby odezvu, nebo jako když si kopnu palec cestou na gauč, tak mě bude strašně bolet, když budu zdrhat před velkým psem, tak si to ani nevšimnu. Tak jestli a tamto tělo jakoby tu bolest odpojí, že jo? Tak jestli něco podobného funguje u toho placebo, to je jedna otázka. A druhá otázka je, která barvička nejlépe léčí? Tak ta první otázka, tam má odpověď je ano, poněvadž v té říši těch znaků toho placebo může nastartovat tu imunitní reakci. A ta imunitní reakce trvá zpravidla dost dlouho na to, aby celá ta nemoc odezněla. Čili za těchto okolností může to placebo pomoct k tomu, aby se člověk z těch chřipky dostal a nemusel užívat, já nevím, analgetika, léky na snižování teplot. No, čili tady jednoznačně ano, protože zvlášť, když tam je ta imunita, která se nastartuje a tím se může už ta noxa, ta škodlivina zneškodnit. Pokud je o tu, jak se říká se o tom, jako psychologie barev, tak s tím máme taky veliké zkušenosti a platí to, co zvlášť farmaceutický průmysl velice jako z jasných důvodů zkoumá. Tak léky, které jsou zelené a modré, uklidňují. Léky, které mají mít něco vyprovokovat, mají něco rázně změnit, tak jsou žluté nebo červené. Ale samozřejmě záleží na tom člověku, jakou on si vytvořil zkušenost s barvami. Tady opravdu pro někoho nemusí ta žlutá být tou signální barvou, která něco jako v něm má provokovat a že ho dokonce nějakým způsobem uklidňuje. Čili záleží na té zkušenosti. Tady k tomu mám jenom jednu ještě zajímavou zkušenost.
My jsme zkoušeli různá placeba, různobarevná u mediků. Že jsme právě toto zkoušeli, že jsme jim říkali, tak teď dostanete něco, po čem budete ospalí, ale během 2 hodin to bude pryč. A zkoušeli jsme si, když to bude zelené nebo modré, tak jestli to bude působit víc, než když by to bylo červené nebo třeba žluté. A tady se ukázalo, že většina skutečně této psychologii barev tak, a většina lidí to ví, tak podle toho reagovali. No ale nedalo mě to a zkusil jsem dát, a byli to medici, tedy lidé, kteří měli o tom hodně přemýšlet, tak dal jsem jim 2 tablety, jednu zelenou a jednu červenou. Oni dovedli říct, a člověk to povedli naraz, tak 60% těch mediků dovedlo za 2 hodiny říct, jak na ně působila ta zelená a jak na ně působila ta červená. No úplně jestli se, že chci jenom na tom říct, že prostě tady jsou nás, vlastně pracuje na jednom z těch obrázků jsem ukazoval emoční teorie. My daleko víc dovedeme o sobě něco říct, na základě, když se jich zeptáme, jak na vás toto či ono působí. Místo toho, aby vydal dotazník, když se ptám, jste teď spokojený, je vám příjemně, je vám zima, je vám teplo, prostě popis toho stavu tak, jak je v tom klidu, tak v těch dotaznících vám málo lidí tam zaškrtne něco, že jsou dělaný podráždění, smutní, klidní, neklidní a tak dále. Na tomto dotazníku vám toho zaškrtnou málo. Ale když jim dáte tabletu a zeptáte se, udělalo vám to neklid, udělalo vám to ospalost, způsobili to, že jste neměl dost jasně, co je realita, co není realita, tak tam máte těch odpovědí pozitivních daleko věc. Čili co tím si chci říct, ten náš mozek je zařízen víceméně tak, abychom dovedli věci nějakým způsobem dávat do příběhu, do nějaké akce. Ale jenom ten průřez z toho, jak je mě teď, no tak tam toho o sobě tolik nepovím. Ale já hodně mohu říct o tom, jak mě chutná dneska oběd, jak něco na mě působí třeba v těch tabletách. Že tam prostě něco zkrátka daleko víc nám pomůže. Ta dynamika časová nějaké a především, když mohu něco atribuční a přikládám tento svůj prožitek k něčemu, co se se mnou stalo, tak tam toho vždycky najdu. Můj dotaz bude sice stručný a za to lehce provokativní. Může působit sex jako placebo, když se včetně sexu vyklání, jo? No, pokud jde opravdu o sexuální styk, no tak to je věc, která se děje teda v reálním životě, doufám ještě pořád dost často, a to jistě placebo není. Ale já mohu ten sexuální styk nahradit tím, že sleduju něco v tom virtuálním světě, kde tak si pod webovými kamerami se něco děje a já se tam mohu jakoby toho zúčastnit. Tak toto je potom, že tam dochází ke všem těm fyziologickým reakcím jako při opravdovém styku a toto skutečně už je řada takových poznatků, že tohleto těm lidem se líbí víc než ten skutečný sex. To je to nějak bez rizika, bez velké námahy, a ten prožitek oni mají. A to je jeden
jedna z těch oblastí, která ukazuje, že opravdu se posouváme k tomu, abychom víc jako prožívali v tom virtuálním světě, než v tom reálním světě. A znovu opakuju, nevím, jestli to dobře nebo špatně. To si netroufám hodnotit, ale tak to zřejmě dneska je. Existuje něco, já jsem to tady pak neříkal, jeden teoretický fyzik, který je zároveň ovšem, on dopoledně přednáší teoretickou fyziku na Massachusetts Institute of Technology, čili něco, co je jako špička, vedle Harvardu a tak dále. Čili dopoledně přednáší teoretickou fyziku a odpoledně přednáší pro jako kreativní psaní. Tam se dostává do toho, jak si virtuálního světa toho, že tvoříme nějaký příběh. A on říká, jak je těžké, že v tom světě té teoretické fyziky tam platí kauzalita a determinismus. Když udělám hypotézu a potom ji musím ověřit nějakým experimentem, tak ten experiment musí klapnout na 7-10 jiných míst, když já nevím, ten paprsek v tom gravitačním poli se odchýlil díky tomu, že to gravitační pole, ten paprsek odchýlil, tak tam bylo předem spočítáno, o kolik se může odchýlit, a bylo to teda na mnoho desetinných míst. Toho, nevím, jestli to byl centimetr, milimetr. Zatímco, když přijde potom do toho světa virtuální, kde ti lidé mají ty příběhy tvořit v těch znacích, tak říká věda, tam nic nesmí být schematické, nic tam nesmí být takového, že ta kauzalita to samotná jako řeši, že takhle to musí dokladnout. Tam vy musíte vymyslet něco, co je proti té kauzalitě, co nějak se vyniká z té kauzalitě. A to my potom něco vnímáme, jako, co je esteticky, nám to dělá dobře. Poněvadž je to obraz, kde máme větší svobodu. Kdybychom žili jen v tom světě té deterministické kauzality, tak nás to tolik nemusí bavit. A tam to je předem všechno už spočítané a my jenom můžeme napjat, jestli to dopadne tak, jak to můžeme podle té teoretické fyziky, kdybych to tak řekl, už si spočítat. Ale my rádi žijeme v tom světě těch znaků, poněvadž tam ta naše svoboda je omezována jen tím, aby to vyhovovalo struktuře jazyka, ale pozor, já jsem to neřekl. Znakem není jenom slovo, znakem je obraz, znakem je hudba. Čili výtvarné umění také, to jsou znaky, které nejsou tím, co zobrazují. Oni něco zobrazují, to znak. I ta hudba zase vyjadřuje naše, řekněme, právě emoce. Čili tady, proto se nám to líbí a proto jako jsme přitahováni tím, konec konců my můžeme ukázat i na té funkční magnetické rezonanci, že když se nám něco líbí, takže se nám v tom mozku aktivují takzvané okruhy odměny. Protože tam my cítíme, je tam větší koncentrace dopaminu a dokonce endorfinu. Čili náš mozek na to reaguje více přesně. Ta estetika, symetrie nás láká. Ovšem zase nesmí to být až příliš dokonalá symetrie. Málo se ví, že když dáte dohromady fotografii člověka a dáte tam, rozpůlíte tu fotografii, dáte dohromady jenom jeho levou tvář, to zrcadlové k tomu, tak ten člověk vypadá jinak, když tam dáte dohromady jenom tu levou tvář a když tam dáte dohromady jen tu
pravou tvář. A tyto tváře, které jsou takto zrcadlově naprosto symetricky přesné, se vám tolik nelíbí, jako to, když tam lehká asymetrie v tom obličeji je. Takže i tady je to zajímavé, že určitá ta dokonalost té symetrie snad, dokonce i ty teoretiční fyzikové o tom přemýšlejí, že možná, ale jsou k tomu hnáni teda tímhle tím příměrem, že to možná je ideál, který nemusí být splněn. No, náš večer se pomalu nachyluje, ale ptejte se ještě, je to vzácná chvíle. Ano, taky si ji vážím. Já bych si dovolila polemizovat, pokud jde o estetičnost toho virtuálního světa, alespoň těch jeho částí, které známe, co by třeba seriály, nekonečné seriály a telenovely, anebo virtuální svět toho dnu, kde ten člověk přes internet si najde přátelé a neexistující a sleduje jich osud a úplně zanedbává třeba svoje vlastní okolí, rodinu a tak dále. Tohle je zcela opačné estetickému působení a povznášení člověka, já bych řekla, že to ohlubuje člověka. Ovšem, nese to peníze, za prvé, a za druhé, je tu ta známá mantra, lidi to chtějí. Já přeším. Tak to je ta záda, se kterou jsme dokonce právě v našem klubu Sisyfos někdy seznamovali, že když dostane barva nějaký tým televize, který tam vysílá nějaké takové zázraky, tak ten kameraman, který přišel na předávání barvanu, myslím, to bylo loni, tak vám řekne, no ale co mám dělat? Já musím prostě natáčet to, kde je vysoká světlo. Tak toto je něco podobného. Prostě ten konzum si nějakým způsobem toto vynucuje. My se nemusíme teda tomu podrobovat, ale na druhé straně nevím, kde, jako, co máte na mysli, tak v tom virtuálním světě zpravidla ta symetrie je dokonalější než v tom světě reálné. Takže tam ta symetrie bývá, že se to takhle. Tak já myslím, že můžeme ještě jednou poděkovat panu docentovi.